Středověk jinak trvá. Podcast s archeologem a hlavou archeologické mafie v českých zemích Jiřím Macháčkem. Kunzhistorikem a dutou hlavou Ivanem Foletým. A s naším milým hostem. Kterým je dnes docent Karel Nováček z Univerzity v Olomouci. Ale on nepřišel sám. No, nepřišel sám. Sice přijel z Olomouce, ale je v Olomouci pouze naskok mezi dvěmi svými expedicemi do pro nás mimořádně zajímavého, atraktivního, exotického regionu. A to, odkud se z Karle vrátil před 14 dny a kam zas jedeš? Severní Irák, irácký Kurdistán. Z Kurdistánu. Divokým Kurdistánem. Kurdistánem. To Jirko, to je pamatuju, strašný to je... orientalismus, to nesmí říkat. No ale Karel May, kdo by ho neměl rád, že jo? No ale samozřejmě... byl to strašný orientalista. No, ještě navíc... to nevadí, ale všichni to, kdo jsme četli Karla Máje, to mají prostě vypálené v srdci, to je pravda, v srdci no. Že jo? Takže, no, ale tak než se pustím do toho rozhovoru, tak si musíme představit to, co dnes pijeme. No, a nepředstavíš nejdřív hosta, nejdřív to víno, no to dobře, víno nejdřív. No, tak... počkej. Vlastně zpátky, protože to víno, to nemůžeme představovat, my to musí představit náš host. Který ho sebou přivezl. Který ho sebou přivezl. Z toho divokého Kurdistánu. Přesně tak. Takže já nejdřív představím hosta a on pak představí to víno. A pak seš připijeme. Ale připijeme si rovnou. Tak jdeme rovnou. Připijeme si rovnou. Na zdraví. Tak, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. No. To je teda něco. No, výborný, výborný. Tak to teda, no, uvidíme. Je zajímavé, jak se tady liší ta kulturní zkušenost. Ano. Uvidíme, otevřenost uvidíme, těm novým nám, chutím a novým zkušenostem, novým náš, kulturám. Náš host o tomto podivném nápoji povykládá. Ale řekni nám, kdo je ten host. Jasně, ježišmarja, to je ohromně důležitý, zajímavý host. Karel je tedy archeolog, ale on je, řekl bych, renesanční člověk, jeho habilitace je v podstatě z oboru architektura nebo dějiny architektury, pokud já si pamatuji správně. On vystudoval v Praze na Karlově univerzitě, ale dlouhá léta působil na Západočeské univerzitě v Plzni a pak přešel do Olomouce. A on je, jak jsem říkal, široce rozkročen, zabývá se středověkou architekturou v českých zemích, zabývá se keramikou středověkou, fantastické práce o nich napsal, ale pak, a o tom nám taky možná povykládá, přešel vlastně k úplně jiné problematice, ale zdánlivě jiné, o tom se všem si budeme povykládat, budeme vykládat, a to archeologii středověku Blízkého východu, speciálně Iráku, na které měl už několik významných grantů v poslední době a kde se teďka jaksi angažuje velmi intenzivně z různých hledisek, ochrana památek, dokumentace ničeného kulturního dědictví a taky v záležitosti právě architektury raného středověku a to křesťanské architektury v severním Iráku. Počkej, ale Jiří, mi už tady jakoby první otázka, ještě před tím vínem. Nejoblíbenější film, Karle, 80. let? 80. let? No. Zvláštní bytosti. Aha, já jsem už Feniče. Já jsem už myslel, že se ozve takový ta tarata. Ne. Tak je to samozřejmě. Tenhle film, který zmiňujete, jsem nikdy neviděl a myslím si, že už to nestihnu do smrti. No ne, protože mi to přijde jako ta konverze k tomu výdálnímu výchůlika na pomezí mezi archeologií a jinam umění. Ta debata je velká, jestli Indiana Jones je archeolog nebo historik umění, že jo? A teďka tohle všechno, ale teda... No ne, je to ohromně dobrodružné, no ale nejdobrodružnější je teda pít toto víno, které se ani snad víno moc nepodobá. Prosím teda, Karle, co to pijeme? Co jsi nám to přivezl z toho dalekého Kurdistánu? Když jste mě pozvali do tohle podcastu, tak já jsem tou dobou, nebo
těsně poté jsem odjel teda do Iráku a samozřejmě okamžitě mě napadlo, když máte tady představování a degustaci vín, tak přivést to, co se tam jediné dá koupit jako lokální produkt, jako lokální víno. A to je Mey Kaldý, neboli Mey Hanžíry kurdsky, což je fíkové chaldejské víno. Je to víno, které produkují křesťani, místní křesťani, a které se tak jako napůl ilegálně dá koupit v místních prodejnách s alkoholem. A proč napůl, legálně? Přeprodej s alkoholem jsou legální nebo ne obecně? Je to v takové šedé zóně. Samozřejmě alkohol se tam dá jako koupit běžně, ale musí ho člověk hledat a musí zatím jít do speciálního obchodu, který je vždycky někde tak jako trošku ukrytý. No a to víno teda je, řekl bych, biolokální produkce? Ano, ano, přesně. A vyrábí se teda z fíků? Vyrábí se z fíků, ano. To je kvašené fíky. Ano. Tak to jsme tady ještě neměli. To je fakt bomba. To je fakt, ale já jako teda musím říct, protože je to lehoučké. Mně to právě začalo chutnat. Já jsem chtěl říct, že Jirka měl ty svý jako orientalistický sklony, ale... Ne, já se do toho taky postupně vpijím. Já právě to vidím, že jste se jako zešklebel a už ti to chutná. No ne, tak ten prvotní šok, když člověk očekává standardní chuť standardního vína, je velký, ale teď je to velmi, velmi příjemné. Vidíte nebo cítíte, jak je ten osud těch křesťanů tam v té oblasti těžký, jaký tam mají těžký život. No, já teda mám otázku rovnou, jestli můžu. No, určitě. Karle, ta vlastně... Kurdistán severní, to znamená, že se bavíme o území, kde byl Islámský stát? Přímo v Kurdistánu nebyl, protože Kurdové se ubránili. Před útokem Islámského státu, ale když se posuneme o pár kilometrů dál, desítky kilometrů dál, směrem na Mosul, tak to byla oblast, která to byla tři roky, Mosul byl tři roky obsazená. No. Obsazená. No a my samozřejmě pojíme to období Islámského státu jako s takovou skoro labutí písní těch křesťanských kultur na Blízkém východě, že jo. A v Kurdistánu se teda ta křesťanská menšina nějakým způsobem udržela díky Kurdům? Ona se udržela, ona se dokonce paradoxně ještě posílila po roce 2014, protože všichni křesťané, prakticky všichni křesťané z Mosulu a z těch ninivských plání museli utéct a našli své útočiště buď v Bagdádu, anebo v Arbílu. Oni šli teda do měst, čili tohle víno bylo koupené v Koji, což je malé městečko 60 km východně od Arbílu, což je centrum tedy iráckého Kurdistánu. Tam žádní křesťani noví nepřišli, tam zůstává jedna malá taková komunita, poměrně izolovaná, chaldejců. Ale v Arbílu ta komunita početně určitě vzrostla. Ale bohužel velká část těch křesťanů teda odešla do zahraničí a už se asi nikdy nevrátí. Jasně. A jak teda vypadá to jejich dědictví? Protože to je vlastně lidí, kteří se tomu věnují, strašně málo. Já znám pár takových bláznů teda napříč planetou, ale jsou to fakt jednotky. Hmm. Tak i z jaké doby tam jsou ty památky? Co tam zůstává vlastně? No a tak? Ne, já ještě, než se k tomu dostaneme, já jsem se chtěl zeptat. Ale to víno, tedy, které pijeme, to je vlastně v zásadě i mešní víno, které oni používají při svých křesťanských liturgích. Pokud vím, tak ano. Byl jsem tam přítomen na velikonoční mši, která trvala 3 hodiny a byla pronášena v aramejštině, čili nejstarším jazyku Bible. Jako v jazyce Bible. A bylo to nesmírně zajímavé a myslím, že se tam přijímalo právě tímto vínem. No tak jaká je teda vlastně ta geneze těch křesťanů v této oblasti? No, co se týče těch památek, jak jste se ptal, tak samozřejmě potenciálně ta oblast je nesmírně bohatá na křesťanské dědictví, na křesťanské památky. Problém je, že to tam nikdo neskoumal a nikdo nemá doposud potřebu vnímat tu krajinu jako křesťanskou krajinu. Jo? Jednotlivé stavby, které se tam dochovaly, tak jsou vnímány jako památka, ale to, že ty stavby tvořily nějaký celek, že byly integrovány do nějakých hospodářských soustav, do nějakých sídlišních struktur, že se tam budovaly zavlažovací zařízení a tak dále. A tohle všecko tvořilo součást vlastně křesťanské krajiny.
tak toto vnímáno zatím není. A o jaké době mluvíme tedy? Můžeme mluvit vlastně o... To je problém. Vlastně existují prameny, které tuto oblast, to znamená takovou tu jižní část Asýrie, když si představíte trošku tu mapu, nevím, jestli si vybavujete mapu, tak na severu máme Mosul, trošičku na východě, jeho východě máme Arbíl a pak to jde dolů až Bagdádu. Takže okolí toho Arbílu je vlastně historická provincie Adiabene a ta patří k nejstarším vlastně křesťanským provinciím vůbec. Římská provincie, myslíš? Ona to byla vlastně řecká seleukovská provincie, která potom se stala partskou, pak sásánovskou a byla na hranici vlastně Perské říše a několikrát jí Římané dobili a obsadili na poměrně krátkou dobu. Takže byla v takové té nárazníkové zóně. No a tohleto území je dokumentováno prameny, které ale nejsou úplně hodnověrné, kde historici spochybňují nebo přou se o autenticitu těchto pramenů. Nicméně podle nich by nejstarší vlastně biskup v této oblasti měl začít působit někdy kolem roku 130. Jo, čili je to v podstatě téměř apoštolské území. Jo. A ty památky nejstarší jsou z té doby? Tam... Nejstarší památky, které zatím můžeme datovat, tak jsou ze 7. 8. století. Takže pozdní antika. Ano, ano. Raný islám. Vlastně. Raný islám. Takže vlastně úplně nepomezí, když tento teritorium se dostává u Majavců, tak vlastně máme zachycené první křesťanské stavby. Přesně tak. A křesťanské ekosystémy a krajina, která vlastně tím pádem jako funguje asi jako kompaktní celky. Pardon, já se musím napít. No jo, teda tohle se musíme napít. Ježiš, no to taky, no. Já už jsem to skoro celé vypil, jsem to nečekal na začátku. Ale ne, možná, to... že bys nám mohl nalít ještě. Já si tady poprosím asistenci, aby nám podala lahev, díky. Ale nesmíme zapomenout otázku. Ne, ta otázka je vlastně nejstarší památky, jsme si řekli 7. 8. století. A mě na to vlastně zajímají dvě věci. Jedna je, jestli se jedná o spíš archeologické památky, nebo jestli to celé stojí? Ne, stojí toho minimálně. A, pardon... Důležitý okamžik na lidi. Doléváme víno. No. Oblast... Fíkové víno. Fíko, no. Mejhanžíry. A ta oblast má v mnoha ohledech smůlu. Především její velká část leží v mezopotámských rovinách, kde hlavním stavebním materiálem byla sušená hlína. Čili tam se nedochová prakticky nic nad zemí. A to, co se nad zemí dochovalo třeba v těch horských oblastech, tak bylo systematicky ničeno, zejména v té nejnovější době 70. a 80. léta, doba bojů mezi Kurdy a iráckou armádou, kdy za Saddáma Husajna, kdy prostě ty stále stojící pevné zděné kostely i tehdy byly vnímány jako potenciální pevnosti, které mohly využít kurdští pešmergové, takže to preventivně zbořili a takhle zlikvidovali desítky staveb, které bez dokumentace zmizely. Něco málo stojí, ale to, co ty ruiny, které já jsem viděl, tak mám pocit, neviděl jsem zdaleka všechno, tak mám pocit, že jsou až mladší, že je to až, řekněme, raný novověk, kdy to křesťanství stále ještě samozřejmě existovalo. A tím pádem ze 7. století jsou v podstatě základy. To jsou jenom základy, to jsou věci pod terénem. Mm. No to je úplně jako mě teda, že jo, to je strašná tragédie těch jakoby blízkovýchodních křesťanů, kdy ty kultury prostě fakt existují od 2. století a tohle není jediný příklad. A kdy vlastně to tragické 20. století úplně vymazalo z dějin, že? Tam je, já jsem třeba... Přišel do té oblasti s nadějí nebo vizí, že budu zkoumat, že se budu věnovat islámské archeologii, ale velmi záhy jsem zjistil, že islámského tam není téměř nic, ale ten křesťanský fenomén je tam strašně silný a jakmile se na to začne archeolog zaměřovat, tak to postupně vyskakuje všude a je to skutečně ta nejsilnější kultura, která je tam. To nám vidět. Teda jako vysvětli v téhle oblasti, kterou my si jako automaticky spojeme s islámským světem, z hlediska archeologie, tam vlastně z té
islámské kultury nenajdeme toho tolik, jak jste křesťanské. Jak to teda vysvětlit? Vysvětlit se to dá tak, že to byla periferní oblast vlastně chalífátu. A v těch prvních dvou stoletích, nebo třech stoletích islámu, to znamená v 7. až 9. století, ta oblast neobyčejně prosperovala, protože ta křesťanská správa, která měla tradici od Sasánovské říše, tak byla jediná schopná tam udržet prostě kontinuitu, a protože chalífát, zejména umajovský chalífát, to byla tenoučká vrstva té muslimské elity, pokrývající celou tu mapu těch dalších obrovské říše a těch dalších náboženských systémů a denominací. Takže oni velmi rádi spolehli na stávající struktury, přenechali jim tu péči o daně a tak dále. A ta oblast se vlastně vyvíjela úplně autonomně a vyvíjela se za velmi, řekl bych, příznivých politických a ekonomických podmínek. Takže se mluví o tom, že křesťanství vlastně v té době, v té oblasti zažívalo vlastně svůj největší boom. No právě, já jsem to chtěl říct, že vy jste řekl periferie, ale zároveň jste naznačil centrum. Pro křesťany centrum, ale pro chalífát vlastně periferie. Mě to fascinuje, že vlastně to samé se děje v 7. století v Arménii, že Arménie je taky úplná periferie chalífátu a zároveň zažívá zlatý věk architektury, kde teda naštěstí staví z kamene a ta zůstala. Ale tím pádem jako obrovské množství, řekněme, nemateriální dědictví nebo polomateriální dědictví už nestojí. A jak je to s, řekněme, uměleckou kulturu ve smyslu předmětů, nějaké jakoby artefakty, které se doby přežily? Máte nějaké nálezy z té úplně nejranější fáze nebo ne? No, já jsem v tomhle chudý příbuzný, protože my děláme povrchové průzkumy, my se zabýváme vlastně nedestruktivní archeologií a při takovém průzkumu najdete, když máte hodně štěstí, tak najdete ty základy, které můžete spojit s nějakou kostelní stavbou a tak dále, ale to, co je pod tím, to my nevidíme. Jo, takže samozřejmě pokud jsou vykopávky vzácně, asi ve 3-4 případech se tam takové výzkumy dělaly, tak se najdou se jednoznačné doklady, dokonce mozaiky, které v té oblasti nejsou vůbec běžné, tak v těch křesťanských centrech se objevují podlahové mozaiky nebo nástěnné malby, nebo nejrůznější kamenné destičky z kříži, štuková výzdoba a tak dále. Jako, samozřejmě, to všechno čeká na budoucí archeology. Ale co se ptá teda těch lidí, kteří se zajímají tou křesťanskou archeologií, téhle oblasti asi není moc. Ne. Dá se říct, že nejsou vůbec. No a teď jakoby, já mám teda dvě úplně souvislé otázky. Ta první je, jak se tam vůbec pracuje? Je jako tam přístup těm památkám volný? Ty kurdské autority povolují nebo naopak zabraňují? Chce to trošičku systematičtější úsilí, aby člověk získal povolení, ale v zásadě lze ten výzkum dělat úplně volně. Jo. No a pak teda ta souvisící otázka, proč jenom povrchu archeologii, proč nejít, jestli tam jsou takové věci pod zemí, tak proč nejít do hloubky? No, protože těch památek, které, nebo takhle, ty povrchové projevy těch archeologických památek, tam mají stále obrovský potenciál. Je to území, které je nezmapované a jenom ta základní evidence těch lokalit a jejich dokumentace poskytuje obrovská, fantastický zdroj informací. A až tohle to vyčerpáme, tak půjdeme do té hloubky. Já se zeptám, my tam vysíláme kolegy z našeho ústavu geofyziky, že, kteří taky tam dělají svou prospekční práci, oni mi ukazovali taky ty fantastické výsledky, které tam mají. Oni tam vlastně naměřili celé ty komplexy stavební, které vy jste našli, oni je geofyzikálně zmapovali, to, co je vlastně pod zemí, aniž by se muselo kopat. Že to dělá ten Petr Milo, že jo? No a který jeho, tu sekačku na trávu hledá věci pod zemí, no, pro naše posluchače. Přesně tak. Aniž by se muselo kopat, tak už vidí ty půdorysy těch staveb.
A ty jsi mi říkal, že některé z těch komplexů jsou to opravdu klášterní komplexy. Byly tam opravdu ty klášterní komunity, nebo Ne. My jsme měřili několik klášterů, respektive dva určitě, které jsou jednoznačné, a tam v jednom případě se podařilo teda identifikovat nějaké struktury uvnitř, minimálně nějakou obvodovou arkádu, ale není to celé úplně jasné. Ale ty kláštery tam jako takové byly. Ano, ano. Ty místa máme, jo, minimálně dvě. A pak jsme měřili jednu velikou lokalitu, kde teda kolega Milo a Tencer nechali kus zdraví, protože to byla mezopotámská planina bez jediného stínu při 50-stupňovém vedru. A to je veliká lokalita, asi 60-hektarová, která pochází přesně z toho období toho největšího rozmachu křesťanů v té oblasti, to znamená z 8. století. Ale váháme v té interpretaci. Je to přece jenom to vypadá trošku jako zvláštně na té geofyzice. Nesvrbí vás ruce. A ty archeologii, fakt ne, já bych kopal hned, než jakkoliv víc najdeš, ještě s mozaikama, štukama a buchvíčím, to já bych tam na místě začal kopat. A tam prostě jezdí jenom tou sekačkou a čekají, co z toho pak bude za mnoho let. To svrbí ruce. Já myslím, že na to dojde časem. No a časem. Časem, to je v těch ještě z pohledu 8. století, časem někdy. No tak ono to je, pokud vím, organizačně nesmírně náročné, že provádět jak prospekci, tak samozřejmě výzkumy v tak odlehlé a tak komplikované oblasti, takže já myslím, že kolega Nováček, to je vlastně hrdina české archeologie, že se do této oblasti vůbec pouští a ty výzkumy tam provádí a je to opravdu, a jak jsme slyšeli, naprosto pionýrská práce, tady česká věda je opravdu, řekl bych, naprosto v přední línii, když to nikdo jiný nedělá. My tam vlastně zachraňujeme, objevujeme památky, které postupně mizí nebo jsou částečně v ohrožení, že i v těch válečných konfliktů pochopitelně. Ano. Takže tady můžeme být jaksi hrdí na naši vědu a speciálně Karla Nováčka. Že? Hrdost je veliká, to já hrdost dílím, ale já jakožto historik umění nemůžu, než se znovu ptát, jestli to vykope, protože pak by se ta věda mohla posunout o úroveň dál, protože pak by se dala dělat i ta naše práce a to najednou ty podlahové mozaiky by vyprávěly příběh úplně jiné. Mně se již minulý týden podařilo domluvit se s muzeem v Tbilisi, aby nás nechali udělat odběry a analýzy mozaik z Cromy. A díky tomu my vlastně propojíme pravděpodobně Cromy s damašskou umajackou mešitou. Protože ta dílna sklářská je podle všeho ta samá. A my na to budeme mít empirický důkaz. No a teď si představte, kdyby náhodou tamhle v Kurdistánu byly mozaiky, které mají část teser ze skla. A rozumíte mi, že tam se vůbec nemusí jít na to náhodnou věc. To se musí vykopat. No, tak kdy k tomu dojde? Když je to takový imperativ, tak my se nad tím zamyslíme. No, já úplně tady hořím nadšením. Nicméně... Ale my máme teďka jiný projekt. To je to, co nás bohužel odvádí. A co je ten jiný projekt? Od tématu, protože my máme tříletý projekt na výzkum horských údolí vlastně v Kurdistánu, kde teda ale děláme vlastně všechno. Odstupujeme od toho středověku, od toho zaměření na konkrétní otázku a děláme takovou tu archeologickou mapu osídlení od palolitu až po 20. století. Zatracení granty. My to musíme udělat nějaký pořad, Jiří. O tom, jak granty deformují a zpomalují vědu. Ne, protože my fakt děláme, nevážně, my prostě píšeme grant, abychom je dostali a pak je musíme realizovat, místo bychom dělali to, o čem sní naše duše a žízní naše srdce. No počkej, Karel možná snil o tom, že chce prozkoumat horská údolí Kurdistánu, zatímco ty sníš o mozaikách. Jak to, Karle, je? Ne, já jsem se přizpůsobil tomu, co dělám samozřejmě, no? Protože i tohle, co teďka děláme, i když to není středověk a vůbec to sem nepatří, tak jsou témata nesmírně vzrušující, když je to doba bronzová třeba. Tak to je samozřejmě zajímavý. No, já myslím, že teda to víno je mnohem lepší, než se zdálo, protože tím vínem je příběh a víno s příběhem
No ne, je to fascinující. Myslel jsem na vás, když jsem ho vkládal do toho kufru a, no, ale už, a nechával ale jsem už, ho odbavit na letišti. Už jenom to, že nám to Karel z takové dálky přivezl, no je to jedna z vlastně z nejlahodnějších věcí, které jsme tady kdy pili, už jenom proto, že přijelo za námi z takové dálky s takovým příběhem. A s příběhem, který my potřebujeme zachránit a připomenout, že archeologie, dějiny umění a historie je tady proto, aby dějinám lidstva odkrývala to, co si ví ztraceno. Tak jo, na zdraví. Na zdraví našich věd. Na zdraví. A Karla. Děkuju za pozvání. Vyrobilo Centrum raně středověkých studií při semináři dějin umění. S finanční podporou aukčního domu Zezula. Scénář Ivan Folety a Jiří Macháček. Zvukový záznam Gajan Achverdianová, Katarína Kravčíková a Žanet Rendeková. Zvuková postprodukce a znělka Jakub Kraus. Podcast Středověk jinak trvá.